Ahoj děti! Podíváme se na stranu 2, prázdný obdelník. Otevřeme první cvičení. Přečteme si zadání. Napiš plus minus. No, plus minus, to jsou docela náročné názvy. Pojďme jim těmto znaminkům matematickým zpočátku říkat A. Bez. Tak, jak se takové? A, čili plus, píše. Jednoduše, je to takový křížek. Nejdříve čárka zleva doprava a přesto druhá čárka ze zhora dolů. Takže několikrát si to můžeme zkusit. No a bez, čili minus, je jenom čárka zleva doprava. Takže když budete procvičovat na těchto dvou řádcích, tak si zkontrolujte. Správné sezení, rovná záda opřené nohy, správné držení tušky, ořezané tušky ve třech prstech. A když budeme psát, tak budeme dbát na mezery, můžeme si je vyznačit palcem, který potom dáme pryč. Takže A nejdříve vodorovně a potom svisle. Mezera nejdříve rovně a od zhora dolů. Mezera. Raz a dva. Mezeru jsem nechal. Tak. Jedno jsem si zkusil. Vy si zkusíte znamenka A až do konce. No a teďka minus, čili bez. Zleva doprava jenom vodorovné rovné čárky. To nám půjde. Takže jsme si ukázali, jak se píše matematické znaménko, matematický symbol A bez.